Ahoj, já vás zdravím ze hry The Hunter Call of the Wild a my se dneska nacházíme na savaně, kde společně vlastně plníme ty mise. Takže já se koukala, co máme tady za mise. Vydej se do tábořiště Gustava Bidena, to ne. To někdy doběhnu mimo kameru. Potom tady máme ulovit 3 zajíce křovinové brokovnicí. A já jsem ale zatím teď vybrala jako první úkol, že máme ulovit buvola afrického lukem. Už jsem se vydala do té oblasti a vystupovala jsem 3 různé buvoly a naším úkolem bude ulovit lukem buvola, což pro mě bude oříšek, protože lukem nelovím, takže doufám, že mi to půjde rychle a doufám, že nebudu moc agresivní, což většinou bývají, tak uvidíme. Tak asi se podíváme na jejich zónu pití. Máme je lovit tady nahoře. Já bych se podívala možná tady, jich je hodně, a nebo potom vím, že tady u toho jezera taky. Já sem občas chodím teď na lovy, takže teď tady mám občas ten krevní tlak, ten lovecký tlak, protože se mi tady nechází lvy, ale tady myslím, že jsou buvoly, tady je taky buvol. Tady možná asi taky, vím, že vždycky tady bývaly taky, ale určitě budou tady. Takže se sem vydáme a jsou tady od 9 do 12, takže já ještě přetočím čas na ráno a vydáme se tam. Tak pozor, pozor, pozor. Varovné volání. Jsem běžela díl, než jsem chtěla. Tak Kelly, ty zůstaň na místě. A doufám, že teda neutečou. Oni budou určitě tady za tím kopečkem. Tady je samice. Jo, tady jsou. Sakra, větří, větří, větří. Takže si leháme. Teď nevidím vůbec nic, teda. Potřebuji se k ním dostat co nejblíž. Jsem měla jít asi úplně na tu pláž, takhle, na ten písek. Tak a teď nevím, jestli tam jsou, anebo jestli utekli, takže... Jo, to je keř. Tak, teď vůbec teda nevidím. Tak, zkusíme ještě tady, tudy teda. Tak jsou tady nebo utekli? Tak co? Je možný, že už utekli? Nevím, mně se zdá, že teda by museli být blíž. A zase tady nevidím žádný jejich stopy. Jo, tam jsou asi vzadu, že jo? Jo, osmička mýtická. Osmička mýtická. Trojka, dvojka. Takže super, kdyby se mi povedla ta osmička, tak bych byla ráda, ale pochybuju. Ona stojí strašně špatně natočená. Aj, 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 aj. Ne, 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 v klidu, v klidu, v klidu. Větří. Já bych tu osmičku. Tady je sedmička. Ale tebe nechci. Počkej, počkej.
Potřebuji se dostat co nejblíže. Teď tu osmičku mám dobře natočenou. To byl oříšek, protože ještě tím lukem nemůžu... Můžu? Jo, můžu takhle střílet, jo? Z lehu. A ty jsi se jako naučil co? Jako ty jsi se naučil jako lítat tady, nebo... 56 metrů, hele, ještě o trošku. A tě mám na těch 50. Jo, dobrý. Hele, větří. Tak. Tak na 60 tam dáme. No, ale tak teď se mi otočíš. No, nějak to jo, dostal to na místě, super. Jo, tak to už je daleko. Super, ale paráda, tak... No, tak dobrý, tak. Já myslela, že běží na mě. Už jsem se lekla, teď stojím, dobře. Tak, a my se teda podíváme na tu osmičku. Já jsem si sebou vzala radši i Canninga, kdyby náhodou došlo k nějakému souboji. Ale že by to šlo takhle lehce nakonec. To by bylo super, dokonce padnu i na místě, takže doufám, že jsem ho trefila dobře. No chlapče, já jsem si tě chtěla zrovna teda vyfotit. Tak. Tak, paráda. Už nechci, dobrý. A potvrdíme trofej. Jo, my jsme ho trefili špatně, jo. Jo, my jsme ho trefili moc nahoru. Tak nemáme splněnou. Škoda. Ale tam jsme neměli nic splnit, žádnou kontrolku, úlovku, takže... Počítat by se nám to měla, ale škoda, že zrovna tu osmičku mýtickou, že jsme netrefili takhle trošičku níž do těch plic. Jo. Máme to splněný. Takže si počkáme, co bude za další úkol. Tak to jsem teda myslela, že mi to bude trvat díl. Tak já se ještě jdu kouknout takhle. Jestli něco není za rohem. Záznam misí. Vydej se tady k tomu jezeru, máme fotit pytláckou past a zneškodnit 3 pytlácké pasti. Kde pak to máme? Jo, to je tady to. Jo, tak tam bychom se mohli klidně podívat a zneškodíme teda ty pasti. No to se ty oklepával. Takže se podíváme na ty pasti. Tak, ještě tady než... půjdeme na ty pasti, tak tady máme další osmičku mýtickou, toho už dáme normálně puškou. Počkej, co tady máme? Sedmička, to jsou podle mě tamty, ne? Ale že by tady byla další osmička. Tak, a teď nevím, jsem ho netrefila teda špatně. Já jsem ho trefila špatně. Ne, i když ne 50, nějak mu to klesá, ale trefila jsem mu to strašně blízko hlavy. Tak, a teď se podíváme, jestli některý nebudou agresivní. Ne, ty tam stojí, ani se nehybou. Tak zkusíme ještě tady toho. No, tak když se otočíš zády k nám, tak moc ne. Stůj, já bych... potřebovala, aby se zastavil. No, tak ty tady taky jenom koukáš. Tak tebe jsem trefila úplně špatně. Tak co? Tak prchají a stojí přitom na místě. Tak to nevím. To trefuju furt špatně, nebo? Že to nic nedělá. Jako já myslím, že teď bych tam došla blíž, že ho trefím i tím lukem teda, ale... Tím, že jsou nějaký seklý. To se nechce trefit třikrát, ale... Ty máš, že prcháš.
Musíme se k ním dostat blíž, oni jsou tam nějaký seknutý. Tak, asi budeš špatně střelený. Tak, ukáž teď. Jo, to je zajíc. Tak teď už asi jo, ne? Tak a ty prchají a jsou na místě, to je super. Ty doufám, že mi potom neodplaveš pryč, ty mi to vůbec nějak neklesá. Že bych se dneska neuměla trefovat puškou. Počkej, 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 počkej. Tak hlavně zůstaň stát. Já se tě vyfotím. Stůj. No, neotáčí se za mnou. Ale. Jo, tak teď si začal zdrhat, tak super. Tak a vás nechám bejt. Jo, to ještě prase ke všemu. Už jste se odsekli nebo ne? No, každopádně se tady převezmeme ty úlovky. Tak, super, to mi stačí. Tak, si to převezmeme. Takže sedmička hle dokonce třikrát a třikrát do svalu. Takže to byla úplná smůla. A co tady děláš ve vodě, Kelly? A podíváme se na tu osmičku. Ta je trefená správně do pravý plíce a to mi přijde, že jsem mířila tak nějak jako stejně. Černá osmička 148.17. Dobrý, to ještě něco mu ještě scházelo. Ale pěkný kousek. Tak, ale teď už opravdu jdeme na ty pasti. Cože tady máme teda dělat? Vydat se k tomu jezeru a vyfotit pitráckou past a tři zneškodnit. Takže uděláme. Už se k tomu jezeru pomalu blížím. Je možné, že tady narazíme na nějaké buvoly. Což mě nevadí. Klidně, ať tady jsou. Tak, super, to máme splněný, to bylo jednoduchý. Tak a teď teda z jaké strany budou ty pasti teda přesně. Počkej, tady, máme vyfotit. Takže vyfotíme. Tak, super, jednu máme zneškodněnou. Ne, tak buvoly tady nemáme. Teď nevím, jestli jsem jednu neviděla někde tady, jo. No a ještě někde třetí. Tak, kde máme tu třetí? Tady to není nějak jako, ne. Že bychom tady nemuseli běhat sem a tam. Počkej, tady, máme to. Tak to bylo hodně jednoduché. Tak a podíváme se teda na další úkol, protože určitě ještě nějaký úkol dáme. Tak. Jen si chvilku počkáme, teda až nám tam naběhne další úkol. Úlov buvola afrického a splň kontrolu úlovku, jo. Tak to bychom určitě mohli dneska splnit. Tak, tady žádné nemáme, takže já... Počkat. Ne, tak to se mi jenom zdálo, já myslela, že tam něco je. Já jdu každopádně nějaké bůvoly najít. Tak, tady nějaké máme. Vidím tady samici, tedy to samec. Takže to už by šlo. Určitě jich tam bude víc a myslím, že mají zónu i na druhé straně. Jo, větří, počkat, se trochu zpomalit. Ale tady bych je asi stejně vyplašila, ale třeba tady tu šestku bychom si určitě mohli ulovit. No to víš, že jo.
Tak, tebe máme a ty běžíš pryč. Super. Tak jdeme teda pro toho Samsen. A myslím, že to splníme určitě, protože jsme ho trefili dobře. Tentokrát to vyšlo. Tak ani moc daleko nedoběhnu. Takže se na něj podíváme. Jo, hele, pěkný zlaťák. Na to, že to je šestka, tak super. Střelili jsme hodně dopředu. Příště musím mířit víc dozadu. Já furt nějak mířím buď vysoko, anebo dopředu. Takže to ještě musím opravit, protože jsme to dali jen tak, ale splnit bychom to měli. Super, tak to máme. Takže nevím, jestli tam bude ještě další nějaký úkol. Hele, tady jsou. Osmička mýtická. Super, super, super. Tak ještě zalovíme trošičku buvoli. Tak, tady máme tu osmičku. Počkej. Co máme? Jo, tam my už to máme hotový. Takže buď ty zajíce musíme ulovit teda, anebo tady ty. Dobře, dobře. Tak my si tady ještě ulovíme toho. Jo, větří. Toho buvola. Tak, pojď. Tím mám také tou hlavou, teda nešikovně, zrovna. Tak co? Teď, který seš? Dostal to špatně, sakra. Dostal to špatně, což je teda škoda. Každopádně, alespoň víme teda, že tady je. Pro příště se může hodit určitě. Jo, prase, dobrý. Takže, že tady máme osmičku buvola, to víme teda. Podíváme se, co dál. Tak, já jsem si řekla, že ještě zkusíme udělat ten úkol tady s těma zajícema, takže zkusíme ulovit tři zajíce křoviné brokovnicí. Takže já jsem se přehodila zbraněm, takže mám brokovnici a ještě teda přehodíme psa. Místo Kelly si vezmeme Casey, protože ta se nám bude asi hodit tady víc. Tak, kde tě máme? Tady, super. Běháš nám tady kolem a já se teda rozhlednu po nějakých zajících. U králících, já vím, že tady mají zónu. Jo. Jo, a přetočit čas ještě teda musíme. Tak to jsem zapomněla. Kde máme vchod do toho stanu tady. A zkusím teda nějaké zajíce najít. Takže tady jsem z dálky viděla, že pobíhají zajíci. Takže zkusím se tam přiblížit, jestli na ně narazíme. A zkusíme teda aspoň nějaké trefit. Zkusím se tam trošku přiblížit. Teď je teda nikde nevidím. Ale uvidíme, snad se povede. Zajíce jsem teď nějak chvilku přece jenom lovila, takže bych to mohla zvládnout. Hele, tady nám prchá šakal. Ten má štěstí, že na něho nemáme pušku a ani mě vlastně teď ani jako nezajímá. Ale tady už nám varovně buší zajíci, takže já si to tady připravím. Tak, tady přede mnou prchá nějaký zajíc. Ale myslím, že toho asi nedohoníme. Zkusíme to. Tamty mi samozřejmě utekly. Zkusím, ale no, kolik tu musíme mít? Na těch 50. Tam asi taky nějaký zajíc. No, tak teď jsem ztratila tady to. To je super. Jo, tak máme ho. Je tady běžel ještě jeden. Tady asi běžel ještě jeden. Tak, ty nám ho přines. A další asi nezískáme. Ukáž, ukáž.
Jo, ty furt za mnou běžíš s tím úlovkem, tak ukaž. Jo, samice, stříbrná, takže super. Jednoho máme a zbytek utekl určitě. Ne, i když ne, tady máme nějakého samce někde, nevím kde přesně. Tak se ukaž. Najdu tě nebo ne? Někde musí být ten samec. Ale vůbec nevím, kudy utíká, takže ho zase ztratím, jenom než najdu směr. Jo, tady máme dokonce ještě. Jo. No, každopádně zajíce asi utekli. Ne, tady tě máme, no tak pojď, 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 pojď. Ajej. Jo, máme ho, máme ho. Tak přines. Já se tím dobiju a bude nám zbývat poslední zajíc. Takže toho bychom mohli ještě najít někde. Ukáž. Přines nám ho, super. Tak a ještě poslední teda. Ale kaštanový, to asi nebude nic vzácného, doufám. A pěkný stříbrný samec. No tak, do zlatýho ještě chybělo hodně. Tak, tady na nás volají další zajíci, ale to je v té vysoké trávě, takže to pochybuju, že bych je našla tady. To pochybuju, že bych tady našla zajíce. Hele, ale podle mě běží tady tudy. Tady tím směrem. Byla to nějaká samice. Tak teď se mi chce označit. Takže nevím moc, kde je, nebo kudy utíkala, protože tady už zase ty stopy nejsou. Tak to nevím. Hele, tady je nějaký trus. Právě teď. Jo, ale takže přece jenom tady tudy zdrhala. Ale kde je? Jo, tady! Ještě najít tu brokovnici. Jo, super, takže bychom měli mít splněný i tady ten úkol. Což mě těší. Já jsem nečekala, že stihneme dneska tolik úkolů. No, tak ty máš štěstí, že na tebe nemám pušku. Šikovná, hele, pochválíme tě trošku. Zase kaštanová barva, takže to určitě nebude nic zvláštního a je to pěkná stříbrná samice. Tak. Podíváme se, co nám teda naskočí za misi na příště, protože tohle byla určitě poslední mise na dnešek, aby ten díl zase nebyl úplně tak dlouhý. Tak. Podíváme se. Vydej se na náhorní rovinu Urhonga, vyfotit plačící tvář a vyfotit most u náhorní roviny Urhonga. Že to není nic složitýho, to klidně můžu udělat zase. Jo, to je tady, tady jsem ještě nebyla. Tak alespoň se sem dostanu, to můžu udělat třeba za kamerou, nebo to uděláme příště, uvidíme. Co spolu příště podnikneme, určitě budeme se dělat zase nějaké mise. Buď tady nebo na Lightnu, ale myslím, že teď zůstaneme chvilku ještě na té savaně. Každopádně já doufám, že se vám dnešní lov líbil. Splnili jsme docela, jako, oni to byly lehký mise, ale myslela jsem, že ten lov tím lukem mi zabere víc času. A nakonec nezabral, takže jsem ráda, že o to víc jsme toho stihli. Každopádně, pokud se vám tenhle díl líbil, budu moc ráda za lajky, za komentáře a kdo ještě nedal odběr, tak určitě nezapomeňte dát odběr. A jo, já se na vás budu zase těšit společně, buď s Casey nebo s Kelly, zase u dalšího dílu. Mějte se krásně, ahoj!